čau, po další době jsme zpátky u mých videí a je tady další pokračování série Be a Pro s Chuckem Norrisem za Minnesota Wild. No a nás čeká důležitý pátý zápas prvního kola playoff NHL a naše Minnesota Wild hraje proti Nashville Predators. Stav série zatím 2-2, poté co jsme už prohrávali 2-0, ale v minulém videu jste mohli vidět, jak hlavně Chuck Norris opravdu podržel svůj tým a dalšími body a góly dokonce pomohl Minnesota k vyrovnání téhle série. Máme, Chuck Norris má tedy 4 body ve 4 zápasech, jestli si dobře pamatuju. Tak já tady nastavím zase klasicky 5 minut třetiny, nevím, proč se dobře přepíná. No a budeme tedy zvědaví na důležitý pátý zápas, jestli se dostane Minnesota konečně do vedení, nebo jestli padneme. Hrajeme na domácím ledě, jestli si pamatuju dobře, podíváme se na to. Jasně, jsme doma, takže máme podporu fanoušku, doufám, že nesklameme. No a pokud by se tenhle zápas vyhráli, tak já bych ten další odsimuloval. Pokud by ho prohrajeme, tak já další zápas odsimulovat nebudu, protože pokud by se prohráli, tak to by to znamenalo, že už by jsme byli na pokraji vyřazení. No jdeme tedy do zápasu. Sestavy jsou podle mě klasicky stejné jako v předchozích zápasech tohle playoff. Brankář Niklas Bäckström a Pekka Rinne. No a jdeme do zápasu, teď náš první útok Zach Parisej, Tomáš Vaněk. A Tomáš Vaněk právě zaváží kotouč Vaněk, krásná stavačka hrává, Chuck Norris poprvé střílí. Rinne vyráží do rohu, Tabešej Weber, Jones, Stolberg, Jones, James Neal. A pozor na další tentokrát střelu na Niklase Bäckströma, ještě nahrávka, křížná přes bránu, naštěstí zblokovaná. A Chuck Norris to zkouší dopředu, Chuck Norris ale neměl rychlost, ale obešel tam jedno z hráčů ve švilu, Chuck Norris střílí a Pekka Rinne trošku s problémy vyráží za bránu, ale tam Shane Weber opět odvádí dobrou obranou práci. James Neal, stále James Neal, podel mantinelu až za naši bránu a krásně ho Chuck Norris odstavil. Chuck Norris skutečně hraje zatím svoji životní zápasy v tomhle playoff. Jak jsem říkal, 2 góly, nebo 1 gól až 3 asistence ve 4 zápasech, to je hodně slušný. Chuck Norris, Sutter, krásná střela. To byl Koivu, tuším, že. Stolberg. Stále Stolberg. Zaváží k tomu, že naši třetiny. Stolberg střílí. Výborně Niklas Bäckström vyráží. Peříš. Oh, a teď Chuck nespracoval dobře dávku. Je to nebezpečná střela. Výborně. Soubojový pokud teď naši obrané třetině Smith, Ellis. Stále Ellis, ještě jedna střela, šestí vedle bránu. Pozor, teď se mi to moc úplně nelíbí. Naštěstí Granny snad se dostane kotouči, Sutter, ale nevybojoval pod kouč, až na teď. Výborně, výborně, Granny už může dopředu a Granny jede. No a Chuck zde mezi tím vystřídat. No a zatímco byl Chuck Norris na střídačce, tak bohužel padl první gol. Craig Smith překonal brankáře Bäckström, pojďte se na to podívat. Byla to krásná přihrávka do prostoru, kde žádný z našich obránců nebyl. Chuck je samozřejmě naštvaný na svý spoluhráče, takže se vrací na led, na vhazování. Takže prohráli jsme Koster, Nystrom. Stále Nystrom, tam na něj doráží jeden z našich hráčů, výborně. A výborně, Koivu se dostat jako touči a Koivu jde dopředu. Koivu, Peříš! Zek Peříš se měl dobrou šanci, ještě tam jde touč a není to gol, cože? Takže bude hrát navíc ještě oslabení, tam došlo k nějakému faulu. A to se ještě jednou podíváme. Takže páně, Zek Peříš tam měl perfektní šanci, dorážel tam kotouč za Pekka Rinnea, ale nakonec toho posouzení jako nedovolený brání brankáře. No a Chuck tady začíná tohle oslabení na střídačce. Tak. Tak Chuck se napojí do hry, to vypadá teď, bíjá ještě minuta našeho oslabení. Jokinen, stále Jokinen, pozor na střelu Fischera. Uf, výborně, Bäckström a Skandela, krásně, vyhazuje kotouč. Škoda, že tam, dostali jsme se k puku, výborně, Granny, Koivu před bránou sám, tak tohle byla výtečná střelecká pozice. Teď často se pínám, na čem třeba viděl, kde je Chuck Norris, tak výborně, ať neuděláme žádnou hrubku v obraně. Wilson, Jokinen, a už jste plným počtu, skvěle. Wilson, stále Wilson a obchází Chucka Norrise, výborně Bäckström. A ještě špatná rozehrávka, Skandela, teď měl trošku problémy. A až ta teď se Chuck dostal k kotouči, Chuck Norris, ale byl sražený Ellisem a je to offside. Takže tady další vazování u modré čáry Nashville. Stav zápasu stále 1-0 v náš neprospěch. Smith, Jones, mladý nadějný obránce Nashville, Seth Jones. Riberio, krásně ho Chuck Norris odzbrojil.
A vykoukuji mu dopředu Chuck Norris. O, Chuck Norris udělal chybu, já jsem tady to přiznám nechtěl udělat samozřejmě. Ale nějak jsem zmáčil přihlávku, ještě později jsem se potřeboval a puk skončil tady za brankou Pekerineo. Pazování tady u naší brány, úspěšnější než Will Ellis, Cullen, pozor, výborně, Backstrom chytá do lapačky. A jdeme dopředu, ještě zkusíme poslední minutě, první třetině něco vymyslet, Zach Parisej, ale co to děláš, Zeku, a Chuck Norris tam oplatil jednomu z hráčů než Will to naražení na Zacha Pariseho. Jokinen, pozor ještě na tuhle střelu, výborně, Niklas Backstrom na posledních pár sekund chytá. No a je tady konec první třetiny, ze kterou podle mě nemůžeme být zatím moc spokojený. No podívejte se, Nashville nás skoro dvojnásobně přestřílel, vede 1-0, má víc šancí i víc ze hry. A já si myslím, že hrajeme na domácím ledě, že bychom to měli trošku zvrátit, měli jsme trošku začít tlačit Nashville, aby dělal víc chyb. Takže pozor teď, výborně Chuck Norris teď ubránil jednoho z hráčů Nashville, Jones, Vaněk tam teď bojuje o kotouč, výborně Vaněk, nahrává Chuckovi, Chuck jede dopředu. Čaká na předbránu Koivu, gól vyrovnáno, tady to byla krásná přidávka Chucka Norrise a Miku Koivu z první se nemýlil a prostřel brankáře Rineho. Takže důležitý gól padl, je vyrovnáno. A pojďme se na to podívat, Chuck Norris tam krásně nel pro mantinelu až skoro do hřiště a všiml si Mika Koiva, který byl sám nebráněný před Pekou Rineem a Miku Koivu tedy vyrovnává tenhle zápas na 1-1 a Chuck Norris má pátý bod v pátém zápase. Chuck Norris hraje opravdu skvěle. Takže pozor, teď je tady další už protiútok Bark. Stále Bark, Smith. A jo, přihlávka zblokovaná. Výborně, a Koivu může docela střelec vyrovnává se gólu, Paříž. Vaněk, Chuck Norris střílí bohužel vedle. Chuck ještě bojuje o kotouč, vybojovalo výborně u mantinelu. Koivu, tam ještě Paříž a k střelu vyráží Pekarinej. Nahrávka za bránu na Koiva, ale tady to už bylo špatný. Ellis. Mark nahazuje podle mantinelu, tam bude ovšem jeden z našich hráčů. Chuck Norris se nedostal k tomu puku, až se teď, výborně, Vaněk. Vaněk podle mantinelu. Tam Johnny bojuje s Chuckem, ale se Koivu vybojoval. Škoda, že ta předávka neprošla. Ještě Vaněk, tlačíme docela Nashville a teď jsme ztratili pásmo, škoda. Craig Smith zaváží kotouč naší třetiny, Craig Smith nahrává před dánou, výborně, tam byla dobrá obranná práce, Paříž, Sutter a Chuck tady zkouší dopředu, Chuck tady se jenom nahazuje na bránu a Rene pokrývá a ještě rychle rozhrává, ještě Granlund a další střela, to byl pomenovil, tuším, že tam měl skvělou šanci. Ty jsi měli opravdu navrh v téhle hře a takhle se mi líbí, takhle bychom měli hrát už od začátku, škoda, že ta první třetina se nám tolik nepovedla, ale každopádně musíme vytrvat v tomhle stylu hry a myslím si, že pak máme šanci vyhrát tenhle zápas. Výborně, Paříž zachytil tuhle předávku a jdeme dopředu. Paříž, Chuck Norris, oh, škoda toho offsideu, no, Chuck Norris se tam jinak dostával mezi dva hráče do breaku. Takže tady další vazování u modré čáry, Stolberg, Jones, Fisher. Stále Fischer, zaváží kotouč dalšího pásma. Fischer na Stalberka, a teď Backstrom trošku s problémama. A Vaněk přišel o kotouč, až zápětí ho vybojoval, ale ještě tam bojuje o puk. Výborně, Vaněk nakonec úspěšnější, ale až teď Chuck Norris se tam musel vrátit a zachránit situaci. Chuck nahrává Koivovi. Náš finský blesk Miku Koivu. Fischer, Weber. Pozor, musím se rychle vrátit, jsou tam další dva hráči Nashville a offside na druhé straně, to nám ani tolik nevadí. Takže do konce druhé třetiny zbývá necelých 5 minut, stav je 1-1. Chuck Norris, výborně, vyhráli jsme vazování. Tam Vaněk. Vaněk střílí, Pekarinej chytá a přerušuje hru. Takže zatím ten zápas je v celku vyrovnaný. V první třetině byl navrch Nashville, v druhé třetině Minnesota. Chuck Norris teď vystřídal, ještě minuta zbývá do konce druhé třetiny. Stav je stále 1-1. Pozor, Chuck Norris teď před bránou musí dobit brání, byl tam Jokinen v dobrý střelecký pozici. Výborně Pomy, Chuck Norris tam mu najíždí, Paříž. Ale Paříž, Chuck Norris zkoušel před bránou tečovat ten kotouč, bohužel nesedlo mu to na tu okejku. No a už se jí se stane, je tady konec té druhé části hry, ve kterém jsme dokázali vyrovnat a ve kterém jsme dokázali získat tlak. 16-12, už je tam jenom menší střelecká převaha. V tohle třetině skutečně jsme vyrovnali tlak. No a teď musíme se snažit dál. Tady začátek třetí třetiny. Úspěšnější navazování tým Nashville. Jones, Neal, Stolberg.
Pozor, to byla vysočná přidávka u puku stále. Fischer, Weber střílí, naštěstí vedle. A něká, ta přidávka byla špatná. Sataš teď. Paříž, Čaklaris jde dopředu, Čaklaris nahazuje podél mantinelu, bude tam... Nebude tam Megukovi dřív, ale výborně. Čaklaris tam srazil jednoho z obránců Nashvillu a na chvilku jsme získali ještě puk, ale nakonec James Neal vyváží kotouč ze své obrané třetiny. Stalberg, Neal, stále James Neal. Pozor, střela, výborně, Neklak ve strém vyráží. Maněk na Chucka Norrise, Chuck jde dopředu. Chuck střílí svou dělovkou a podívejte se, Pekarinej měl velký problémy a ten kotouč vám skákal mezi betony. Tady musel přerušit hru a aby to uklidil tuhle situaci. Navazování Granlund je méně úspěšný, škoda. Takže upukl opět Nashville, Bark. Chuck Norrise se tam vrací. Stále Bark. Krásně sražený, ještě Ribeiro. Bark. Co formuje opět ten nebezpečný útok Nashvillu. Pozor, ještě něco. Ribeiro tam zkoušel se, ale pozor, teď tam Chuck tady zblokoval přihrávku. A až teď Chuck vybojoval kotouč, Niederreiter může dopředu, pomy. A Chuck jde vystřídat. No a během střídání padl gól a podívejte se, Chuck má, ještě asistenci. Tím jak šel střílet, tak jenom přihrál kotouč. A Jason Pomenville zvyšuje na 2-1. Chuck Thomas tedy připisuje druhý bod tohle večera. Byť na tenhle gól teda neměl skoro žádný vliv. Každopádně je skvělý, že vedeme 2-1. A Chuck Norris zůstal na střídačce, bohužel, zatímco byl stále na střídačce, Paul Gostert vyrovnává na 2-2, podívejte se na to. Tam zase naše obrana, no tady to spíš byla trošinku zaváhání Niklasa Backstrema, který to mohl pohlídat, tuhle střelu. Takže Chuck Norris se vrací asi po 5 minutách na led a padly mezi tím 2 góly. A stav je rozhodný 2-2. Chuck Norris je u puku. Vaněk. Vaněk ale byl sražený tvrdě. Wilson. Najstrém. Stále Najstrém. Pozor na Weber. Shea Weber. Ten má dělovku, nesmí ho nechat střílet. Najstrém. Výborně Backstrém pokryl to touč. Paříž. Koivu. A ta přihlávka na Chucka neprošla. Pozor Najstrém. Výborně Backstrém. Tak švédská, severská kombinace na Eastern Backstrem. Vaněk nahazuje jenom do pásma, tam bude se Jones, krásně, Chuck Norris vycvičil se ta Jonesa, ale zápětí ho na Eastern obral, škoda. Trošku to kazí ten dojem z té akce. A pozor na Wilsona, naštěstí je tam sám mezi čtyřmi našimi hráči. Chuck Norris už dochází síly, potřebovali vystřídat, ale nemůže teď jít z hřiště, protože tam šance, bohužel padá třetí gol do naší sítě. Tentokrát za to Chuck asi trošinku může, teď nevím, jestli to byl Fischer. Teď jsme nepohlídali ten prostor před bránou a Mike Fischer zvyšuje na 3-2. A to je velmi nepříjemný, protože dokonce zbývá asi jenom 10 minut nebo kolik. Výborně. A možná se tam dostal k té dorážce Mike Fischer a zvyšuje. Chuck Norris vystřídal, zbývá 5 minut do konce, stav je stále 3-2 v náš neprospěch. Takže musíme se bránit, musíme zkusit dát gól samozřejmě. Fischer, střelec toho třetího gólu, Fischer stále, výborně Maněk a Chuck Norris zkouší projít do útočné třetiny, Chuck Norris, stále Chuck Norris. A ta střela nebyla nebezpečná pro Pekku Rinneyho. Takže ale Pekka přerušil hru, bude v hazování a Chuck jde střídat. Chuck vystřídal 2 minuty 22 sekund do konce zápasu, teda prohráváme stále 3-2. A prohráli jsme i v hazování. Seth Jones střílí, naštěstí vedle, Fischer, James Neal. Nemyslím, že Arcel Abix nemá další gol v naší síti. Ach jo, tak to je velmi nepříjemný. A kdo pak to byl? Já jsem to vyhledal rychlosti, to ani nestihl. Zase Mike Fischer, tak ten nás dneska ničí, tenhle hráč. Tam byla nejdřív střela vedle brány a Mike Fischer zase to bylo z takový rychlý akce. Mike Fischer sam najel do krásné střelecké pozice. A s celou s prvním překonává Niklasa Backstrema a opět jsme ho neuhlídali. No a minutu 43 sekund do konce zápasu prohráváme 4-2. No a Chuck Norris tedy zaváží kotouč, zase zkoušel nahodit na bránu. Pekarejne ale podržel kotouč a rozehrává. Stalberg, pozor na teda protiokci, zase Fischer, hlavně ať nedá hat-trick, hlavně ať nedá hat-trick. Pozor, teď James Neal ještě, teď tam docela dobře jsme bránili. Ale Neal ještě vybojoval kotouč nad Chuckem Norrisem, Jones, pozor na Fischera.
Výborně, Backstrom. Čakov už nemá moc energie, ale zůstává na ledě. 40 sekund do konce. Je tady další útok Koivu. Paris. Čakov je sám před Pekalinem a nedává. Pekalinem teď vychytal tutovou šanci Čakanorise, který se zkoušel propasírovat kotouč mezi jeho betony. Vyvá ještě 36 sekund. Já to už tady nechám asi běžet. Uvidíme, jestli se Čak ještě dostane na led. Ještě Spurgeon vystřelil. Vaněk. A Weber je u kotouče, bohužel nepodařilo se nám vystřelit. Čak tady ještě naskazuje na pár sekund a hrajeme, vidíte, že odvolali jsme brankáře. Koivu, Paříž, stále Paříž. Oh, ještě drží kotouč na hození na bránu a tam zkoušel Granlund dorazit, tuším, že Vaněk. Čak Norris, stále Čak. Čak zkouší vystřelit a ta střela tam byla tečovaná, Ery nejchytá. Takže Pekarinej předvádí ve třetí třetině skvělý zákroky a tak podržel svůj tým. No a tenhle zápas tedy prohráváme. No a bude to tedy znamenat, že v dalším zápase budeme hrát už vyloženě o to, jestli vypadneme z téhle série, nebo ještě jestli v ní se udržíme. Takže je tady konec, naštěstí ani do parázné brány Nashville gól nedal. No a tenhle zápas prohráváme 4-2. Chuckles je druhou hvězdou zápasu, měl 2 body, 3 hity, ale toho nemůže úplně těšit. Přece jenom hraje pro tým, hraje, už je to daleko víc týmový hráč, než byl v základní sezóně. A bohužel pátý zápas, tedy Minnesota Wild prohrává 4-2. Tím pádem v sérii prohrává 3-2 a další zápasy tedy schováme na další video. Podíváme se ještě na statistiky Chucka Norrise. Tak. Takže vidíte, že další zápas tedy bude pro nás rozhodující, protože když bychom prohráli, tak už končí série. No a když ten šestý zápas vyhrajeme, tak bychom hráli ještě sedmý zápas. Tady ještě vidíte statistiky Chucka Norrise, je to vynikající 6 bodů v 5 zápasech. Nicméně chce to vyhrávat. Díky moc, mějte se a čau!